Na Silvestra roku 1994 leželo Groznyj pod chladnou zimní oblohou. Jeho ulice byly tiché jen na oko. Ruské obrněné kolony vjely do města. Jejich motory se rozléhaly mezi zničenými budovami. Tanky a obrněné transportéry se valily po popraskaných silnicích, připravené k útoku. V srdci čečenského odporu očekávalo Moskva rychlé vítězství, přesvědčená, že separatisté budou přemoženi. Skutečnost v terénu však byla zcela odlišná. Budovy, již poškozené týdny předběžného bombardování, stály vyprázdněné a nestabilní. Ulice byly poseté sutí, spálenými vozidly a zbytky domovů. Čečenští bojovníci připravili město na odpor. Odstřelovači obsadili střechy, provizorní barikády blokovaly ulice a skrytá místa pro přepady proměnila známé ulice v smrtící pasti. Pro civilisty. Ti, kdo zůstali uvnitř, neměli bezpečný úkryt. Hluk dělostřelectva a automatické palby narušoval zimní noc, zatímco kouř a prach plnili vzduch a dusili ty, kteří se snažili pohybovat nebo schovat. Ruská ofenziva se rychle stala nejkrvavější městskou válkou, kterou Moskva vedla od druhé světové války. Očekávání rychlého a rozhodujícího boje byla zničena, když se odpor držel pevně a lidské ztráty narůstaly. Groznyj, symbolické a logistické centrum Čečenska, odolával týdny. To ukazovalo jak obtížnost městského boje, tak i těžké ztráty, které si vyžádal jak mezi vojáky, tak mezi civilisty. V tomto městě byly důsledky války okamžité a ničivé. Vojenské cíle, politické kalkulace a životy civilistů byly všechny spojeny v troskách Grozného. Události, které se odehrály v těchto ulicích, nejenže definovaly první čečenskou válku, ale zanechaly trvalé dědictví pro moderní vojenské operace. V městském prostředí. Vítejte u války světů. Když se Sovětský svaz začal na konci 80. let rozpadat, nikdo nemohl předpovědět, jak násilně důsledky přeskupí moc na severním Kavkaze. Čečensko, které bylo dlouho neklidným regionem pod sovětskou vládou, zažilo rychlý nárůst nacionalismu díky politikám glásnosti a perestrojky. V roce 1990 byl založen celonárodní kongres čečenského lidu pod vedením Džocha Dudajeva, bývalého generála sovětského letectva. Jak sovětská moc slábla, Dudajevovo hnutí využilo příležitosti. V říjnu 1991 jednotky loajální Dudajevovi obsadili sídlo KGB v Grozném spolu s rozhlasovými a televizními zařízeními. Dne 2. listopadu 1991 Dudajevův kongres vyhlásil nezávislost Čečenska, Čečenské republiky Ičkerie. Moskva, nově vedená Borisem Jelcinem, to odmítla přijmout. Vyhlášení nebylo uznáno a napětí eskalovalo. Ruská vláda se snažila prosadit svůj právní a ústavní rámec nad Čečenskem a trvala na tom, že odtržení je nezákonné, zatímco Dudajevova vláda začala budovat nezávislé instituce. Ústavní smlouva, kterou Moskva v roce 1992 nabídla různým republikám bývalého sovětského prostoru, byla Čečenskem odmítnuta. Dudajevova administrativa místo toho přijala vlastní ústavu, vlajku a hymnu a fakticky jednala jako stát, i když mnoho jejich institucí bylo křehkých a nedostatečně financovaných. Mezitím Čečensko trpělo vnitřními spory. Nečečenci, zejména etničtí Rusové, uprchli nebo byli vyhnáni. Zločinnost, bezpráví, frakční politika mezi opozičními skupinami a boje o moc oslabily centrální kontrolu.
V Grozném Dudajevovi odpůrci vytvořili prozatímní radu, která, ačkoliv byla rozdělená, získala tichou podporu Ruska. Mezi těmito napětími vynikaly incidenty násilí, sabotáže a menší ozbrojené střety uvnitř Čečenska mezi proruskými silami, opozičními skupinami a ruskými bezpečnostními službami. Tato nestabilita dala Moskvě důvod k protiakci, přičemž tvrdila, že Čečensko se stává bezprávnou odtrženou oblastí, která ohrožuje jak regionální stabilitu, tak územní celistvost Ruska. Groznyj, čečenské hlavní město, stál v srdci tohoto konfliktu. Kdysi významné průmyslové město za sovětské vlády, nacházely se zde rafinerie ropy, továrny, ropovody, železniční uzly a infrastruktura vybudovaná pro potřeby širší sovětské ekonomiky. Město nebylo důležité jen symbolicky jako sídlo separatistické vlády Dudajeva, ale také mělo zásadní ekonomický význam. Kontrola nad ropnými poli, ropovody, tranzitními trasami a rafinérskou kapacitou znamenala kontrolu nad příjmy, možnost dovážet zbraně a legitimitu nad civilní správou. Moskva se obávala nejen zastavení odtržení, ale také omezení ekonomických ztrát způsobených nelegálním vývozem ropy a ztrátou příjmů z ropovodů procházejících Čečenskem. V roce 1994 situace dosáhla bodu zlomu a Rusko pod vedením ministra obrany Pavla Graceva začalo připravovat vojenský zásah. Vnitřní debaty v Moskvě ukázaly, že někteří vysoce postavení vojenští důstojníci vyjadřovali obavy jak z podcenění odhodlání Čečenců, tak z přecenění ruských schopností. Zpravodajské informace byly slabé, mapy nepřesné a logistika nepřipravená. Přesto však byly vypracovány plány na obnovení toho, co Moskva nazývala ústavním pořádkem, a to i silou, pokud by to bylo nutné. V Čečensku byla podporována proruská opozice. Například byla podporována prozatímní rada vedená Umarem Avturchanovem a byly prováděny tajné operace s cílem destabilizovat Dudajevovu vládu. Koncem listopadu 1994 proruské opoziční síly zahájily neúspěšný pokus o dobytí Grozného, což jasně ukázalo, že Dudajev nepadne snadno. Dne 29. listopadu vydal Jelcin ultimátum. Odzbrojit, propustit vězně a rozpustit to, co Moskva nazývala nelegálními ozbrojenými formacemi. Dudajev odmítl. Krátce poté byly vydány rozkazy k přípravě na invazi v plném rozsahu. Začátkem prosince 1994 byly desítky tisíc ruských vojáků a polovojenských jednotek soustředěny v sousedních regionech Dagestánu, Ingušsku, Severní Osetii a začaly letecké údery na Groznyj a jeho okolí. Ruské síly zahájily útok na Groznyj koncem prosince 1994 s očekáváním rychlého vítězství. 11. prosince začal trojsměrný pozemní postup směrem k čečenskému hlavnímu městu, přičemž kolony postupovaly ze severu, východu a západu. Jejich cílem bylo obklíčit Groznyj, odříznout zásobovací a únikové cesty a donutit vládu Džochara Dudajeva ke kapitulaci. Jednou z hlavních os byla 131. motostřelecká brigáda, která postupovala ze severozápadu za podpory 81. a 276. motostřeleckého pluku, další postupovala ze severovýchodu pod velením 255 pluku generála Rochlina a třetí ze jihozápadu. Plánem bylo, aby se zbíhající útoky zaměřily na klíčovou infrastrukturu, železniční stanici, hlavní tepny vedoucí do města a nakonec na prezidentský palác. Těmto počátečním manévrům předcházelo silné letecké a dělostřelecké bombardování. Ruské stíhačky a vrtulníky spolu s raketovým dělostřelectvem ostřelovaly čečenské pozice, vesnice poblíž Grozného a dokonce i příměstské oblasti. Civilisté se snažili uprchnout nebo se ukrýt ve sklepích, podzemních krytech či suterénech, ale mnozí zůstali ve městě uvězněni kvůli nedostatku dopravy a humanitárních koridorů. Organizace Human Rights Watch zveřejnila v lednu,
1995 zprávu, ve které popsala ruské bombardování města slovy. Taková taktika krutě trestá přibližně 100 000 civilistů, kteří zůstali v Grozném. Někteří se houževnatě drží svých domovů, ale většina nemá kam jít, ani jak se tam dostat. Mimo válečnou zónu byli odsouzeni k brutální podzemní existenci. Ti, kteří zůstali, představují nejzranitelnější části společnosti. Staré a slabé, handicapované, chudé. Očití svědci našim výzkumníkům vyprávěli, že trávili celé týdny ve sklepích, jen aby pak čelili útokům, když se odvážili vyjít ven pro vodu nebo občasný bochník chleba. Popisovali, jak byli vypáleni ze sklepa, protože ostřelování zapálilo podlahy nad nimi. 5týdenní ofenziva Ruska si vyžádala odhadem 150 000 vysídlených, neznámý počet civilních obětí a zničení města, které bylo kdysi domovem 400 000 lidí. Konec citace. Když se prosinec změnil na Silvestra roku 1994, pozemní útok začal naplno. Ruské obrněné kolony vjely do Grozného z několika směrů, podporované, kde to bylo možné, bitevními vrtulníky Mi-24 dělostřelectvem a leteckými údery. Útok však provázely logistické problémy, nedostatek přesných informací, neznalost městského terénu a špatná koordinace. Některé jednotky, které dorazily pozdě nebo byly špatně nasměrovány, se ocitly izolované a vystavené hustému městskému terénu úzkých ulic, s hlukům panelových domů a zničených či opuštěných továren. To hrálo do karet obráncům. Čečenští obránci využili každé výhody naplno. Splývali s civilním obyvatelstvem. K přesunu, ukrývání, útokům a následnému zmizení využívali kanalizaci, sklepy, tunely a podzemí. Nastražili pasti v budovách, zaminovali silnice, zatarasili ulice a pak přepadli ruskou techniku v úzkých místech. Týmy zruční protitankový granátomet operovali ze střech nebo horních pater, odstřelovači likvidovali důstojníky a kulometné týmy poskytovali krycí palbu. Na Silvestra 1994 kolem Úsvitu se ruské síly pokusily o rozhodující útok směrem k hlavnímu vlakovému nádraží a prezidentskému paláci. Jedna část útoku měla postupovat směrem k vlakovému nádraží, další po ulici Perva-Moskaja a ostatní se měli soustředit na palác. Samotný prezidentský palác, bráněný pod velením Aslana Masšadova, byl hlavním cílem. Čečenské vedení zřejmě plánovalo nechat ruskou obrněnou techniku přiblížit se a poté na ní zaútočit pod rouškou tmy. To, co mělo být rychlou a koordinovanou operací, se brzy změnilo v katastrofu pro Rusy. Obrněné jednotky, často bez podpory pěchoty, postupovaly do léček v úzkých ulicích. Buldozery, obrněné transportéry a tanky se všechny staly terčem. Ruské jednotky hlásily těžké ztráty. Jedna brigáda, 131. motostřelecká brigáda, je často uváděna jako ta, která utrpěla katastrofální škody poblíž železniční stanice, přičemž mnoho jejich vozidel bylo zničeno nebo vyřazeno z provozu. Již v prvních hodinách čečenští partizáni útočili ze skrytých pozic ve sklepech, v horních patrech, za sutí a skrz mezery ve zdech. Na začátku ledna 1995 se povaha bitvy změnila v brutální boj ulici po ulici. Ruské letectvo bylo na Nový rok místy omezeno počasím a poté se jejich hlavním nástrojem stalo dělostřelectvo. Silné dělostřelecké palby často mířily na oblasti s předpokládanými čečenskými obrannými pozicemi. Bohužel pro civilisty to často znamenalo panelové domy, tržiště, nemocnice. 44letý obyvatel Grozného Sergej Kuklin popsal své zážitky, když ležel na nemocničním lůžku. Citace. Ze všech stran byla dělostřelecká palba. Nebylo jasné, odkud přichází a na co míří. Letadla tam nebyla jen ostřelování. Mám dům, ve 13 hodin dopadla střela na můj dům. V tu dobu jsem byl ve sklepě u souseda, když jsem uslyšel výbuch poblíž.
Podíval jsem se a viděl jsem, že můj dům byl zasažen a že střecha byla odfouknutá. Viděl jsem, že dům nehoří, ale střecha byla úplně pryč. Asi 3 minuty poté, co jsem vyšel ven, jsem byl zasažen dozad. Výbuch byl asi 20 nebo 30 metrů daleko a asi 500 nebo 600 metrů od krytu. Potom mě zasáhly střepiny, lidé, kteří tam byli, mi ránu obvázali, ale kam mě mohli vzít. Ostřelování pokračovalo, všude to hvízdalo, všude pípalo, střepiny létaly všude kolem. Nestratil jsem vědomí. Ležel jsem tam asi do 4 odpoledne. K mému velkému štěstí přijel můj soused z Nazraně, naložil mě do auta a přivezl mě sem. Konec citace. Uvnitř Grozného se ruské jednotky opakovaně dostávaly do přepadů na ulicích, v rozbořených dvorech a opuštěných budovách. Čečenci využívali všechny tyto možnosti. Jeden z přeživších vzpomínal, jak ruské tanky výjížděly do postranních ulic, jen aby byly zasaženy střelbou z ruční protitankový granátomet z místností nahoře. Když se tanky zastavily, jejich pěchota vzadu se stala terčem. Ostřelovači, často neviditelní až do výstřelu, likvidovali důstojníky a spojaře. Maskadov a další čečenští velitelé používali taktiku útoku a rychlého ústupu. Vyhýbali se velkým formacím. Některé brigády se ocitly odříznuté. Byly nuceny bránit provizorní pozice pod neustálou palbou a zkáza narůstala. Architektura města se stala zříceninou. Dlouhé řady panelových domů postavených v sovětském stylu, úzké uličky a málo ukrytů mimo zastavěné ulice. Budovy se po bombardování zřítily, vzduch dusil kouř, prach a požáry, elektřina, voda a kanalizace téměř přestaly fungovat. Pár přeživších nemocnic bylo přeplněných nebo zničených, civilisté scháněli jídlo a vodu a jen málo kdo měl bezpečný úkryt. Mnoho vysídlených lidí proudilo z města, zatímco jiní zůstali navzdory bombardování, uvězněni v troskách nebo neochotní opustit své domovy. Koncem ledna ruské síly převzaly částečnou kontrolu nad některými sektory, klíčovými silnicemi a částmi centra města. Ale cena za to byla obrovská. To, co mělo být rychlým vítězstvím, se nyní protáhlo na týdny městských bojů. Ruská morálka byla otřesena nečekaným odporem. Čečenští obránci, i když jim chyběla těžká výzbroj, proměnili zničení města ve vlastní zbraň. Útok se změnil v úmorný boj. O každou ulici, každou budovu a každý chodba se bojovalo. Zimní chlad, nedostatek jasné komunikace, izolované jednotky a případy palby do vlastních řad, všechny tyto faktory zvyšovaly ruské ztráty. Do února 1995 si ruští velitelé uvědomili, že Groznej nepadne jen díky překvapivému útoku. Odvážné tankové průlomy a vysazování vrtulníky na konci prosince a v lednu stály mnohem více životů a techniky, než kdy očekávali. A nepodařilo se jim zlomit čečenskou vůli. Místo toho Rusové přešli na pomalou a vyčerpávající strategii. Izolovat sektory, zpřísnit kontrolu nad obsazenými budovami a použít drtivou palebnou sílu ke snížení odporu. Blok po bloku, budovu po budově nebo chodbu po chodbě se ruské síly zaměřily na klíčové opěrné body. Systematicky vyčistili centrum města, průmyslové zóny a poté postoupili do čtvrtí Minutka a Staropromyslovský. Budova Rady ministrů, symbolický i taktický cíl, byla dobyta v polovině ledna po bojích zblízka, přičemž Čečenci opakovaně podnikali protiútoky, aby ji znovu získali nebo alespoň udrželi v boji. Mezitím ruské bombardování nikdy neustalo. Dělostřelecké palby, raketové útoky a těžké bombardování doprovázely každý postup. Drahá civilní infrastruktura se proměnila v bojiště. Mnoho obytných bloků, které sloužily jako čečenské obranné pozice, bylo srovnáno se zemí. Ruská taktika byla opotřebovávací. Odepřít zásobování, vyčerpat obránce a postupně snižovat jejich schopnost odporu.
Čečenci se urputně bránili, ale jejich munice, jídlo, zdravotnické zásoby a dokonce i vodovodní potrubí byly stále častěji narušovány nepřátelskou palbou a logistickou převahou. V ruských řadách. I v ruských řadách rostly materiální i psychologické náklady. Ztráty obrněných vozidel zůstávaly vysoké. Tanky a obrněné transportéry byly pravidelně ničeny v přepadech nebo týmy protitankových jednotek. Ruští odvedenci a dokonce i někteří smluvní vojáci si stěžovali na nedostatečné zimní oblečení a na to, že musí bojovat v chladných a vlhkých budovách. S vypnutou vodou a topením zůstávalo velení a řízení nevyrovnané. Jednotky se často po postupu vpřed ocitly v izolaci a spojení bylo často přerušeno poškozením infrastruktury nebo technickými poruchami. Morálka utrpěla, zvláště když se očekávaný rychlý postup změnil v týdny urputných bojů na krátkou vzdálenost. Koncem února ruské síly obsadily prezidentský palác. Už to nebyl nedotčený symbol čečenské moci, ale zničená pevnost, jejíž vnitřek byl vypálen a obránci byli nuceni ustoupit. Od té chvíle byla iniciativa jednoznačně na straně Rusů. Čečenské síly, které byly výrazně přečísleny v těžké výzbroji a neměly možnost nahrazovat zničenou techniku ani udržovat rozsáhlé a dlouhodobé obranné linie, podnikaly jen omezené obranné postoje a protiútoky. Tyto akce však byly čím dál nákladnější a méně udržitelné a jak se Čečenci stahovali z některých sektorů, klesala i jejich schopnost klást účinný odpor. Ruský perimetr se rozšiřoval, zásobovací linie se utahovaly a čečenské trasy pro posily nebo doplňování zásob byly postupně přerušovány. Dne 6. března 1995, po téměř 10 týdnech neúnavného tlaku, ruské jednotky konečně prohlásily Groznyj za plně pod svou kontrolou. Centrum města, průmyslové a administrativní jádro bylo jejich. Mnoho zbývajících obránců buď ustoupilo, nebo bylo zajato. Bitva skončila, i když samotné město bylo jen stínem své bývalé slávy. Přesto bylo ruské vítězství Pirhovo. Ruské vojenské ztráty byly skutečně značné i podle nejmírnějších odhadů. Některé zdroje uvádějí, že ruská strana přiznala asi 1834 zabitých vojáků, 4670 zraněných a dalších 96 zajatých. Zatímco čečenská tvrzení a nezávislé odhady naznačují mnohem vyšší čísla. Ztráty obrněných vozidel byly také značné, desítky tanků byly zničeny a mnoho dalších obrněných vozidel bylo vyřazeno z provozu. Například 131. Majkopská brigáda byla téměř zcela zničena v některých z nejhorších střetů kolem centrálního vlakového nádraží. Pouze zlomek její původní síly přežil. Mezitím byly civilní oběti a utrpení ještě vážnější. Odhady se liší, ale zdroje uvádějí, že během bitvy o Grozny bylo zabito nejméně 25 000 civilistů, včetně tisíců dětí. Některé z vyšších odhadů, například od historika Dmitrije Volkogonova, dosahují až 35 000 civilních obětí, desítky tisíc dalších byly zraněny a mnoho dalších bylo vysídleno. Domy, nemocnice, školy a základní služby byly zničeny, voda, elektřina a kanalizace se zhroutily. Zdravotnická zařízení byla zcela přetížená nebo zničená, zásoby potravin došly a těla byla pohřbena v hromadných hrobech nebo zůstávala neodklizena na ulicích. Porušování lidských práv bylo v této fázi četné. Pozorovatelé hlásili nevybíravé ostřelování a bombardování civilních oblastí, nejen vojenských pozic. Ruské síly byly obviněny z hromadných poprav, náhodného zadržování mužů nebo jejich zadržování na filtračních kontrolních stanovištích, mučení, používání civilistů jako lidských štítů a z toho, že při svém zaměřování nerozlišovali mezi bojujícími a nebojujícími osobami. Ajša Albogačijeva byla bývalou obyvatelkou Grozného, které se podařilo uprchnout do sousední Ingušska.
Snažil se zorganizovat konvoj, aby se vrátil do hlavního města a evakuoval další civilisty, kteří tam zůstali. Ale narazili na hlídku ruského ministerstva vnitra, která je zastavila a jednoho z jejich řidičů zabila. Během toho Aisha vypráví, co se stalo. Cituji. Vojáci o tom nechtěli mluvit, což znamená, že pokračují dál. Všichni byli dost opilí. Začal jsem je prosit, ale začali mě velmi hrubě prohledávat. Jeden z řidičů vystoupil a zakřičel, s nimi se na ničem nedomluvíte, pojďme zpátky. Jeden voják se otočil a řekl, proč bychom se nemohli domluvit. Pak vystřelil dávku ze svého samopalu a toho chlapa zabil. Jmenoval se Ruslan, jeho příjmení jsem neznal. Konec citace. Doma v Rusku byla reakce smíšená, ale stále více kritická. Státní média nadále zdůrazňovala úspěchy ve městě, osvobození strategických zón, symbolická vítězství, jako je prezidentský palác, rada ministrů a vlakové nádraží. Ale ruská společnost byla unavená. Po konfliktu byl generál Lev Roklin, velitel jednotky, která obsadila palác, navržen na vyznamenání řádem hrdiny Ruské federace, což je nejvyšší čestný titul v ruské armádě. Ale odmítl to se slovy, že nevidí nic slavného na tom, cituji, vést válku na vlastní zemi. Konec citátu. Rodiny pohřešovaných požadovaly odpovědi. Obhájci lidských práv, včetně Sergeje Kovaleva, hovořili o nepředstavitelné katastrofě a morální pohromě. Mezinárodní organizace naléhaly na přístup a vyšetřování. Škody byly patrné nejen fyzicky, ale i politicky. Důvěra ve vojenskou způsobilost byla otřesena. Cena v lidských životech a financích se stala ústřední otázkou. Ve výsledku Rusové dobyli Groznyj a narušili hlavní čečenskou vojenskou infrastrukturu. Ale cena v lidských životech, morálce a fyzickém ničení byla obrovská. Výsledkem bylo vítězství poznamenané zničením a drtivou porážkou odporu, ale za cenu, kterou si Moskva bude pamatovat. Poté, co Rusové v březnu 1995 vyhlásili vítězství v Grozném, město leželo v troskách a čečenský odpor přešel do ilegality. Ale bitva byla daleko od konce. Jak zima přešla v jaro a ubíhaly měsíce, čečenští bojovníci se znovu seskupili v horách a v troskách měst a opět se přizpůsobili. Úředníci v Moskvě, včetně prezidenta Borise Jelcina, viděli rostoucí náklady na lidské životy, materiál a domácí neklid, které se stávaly politickou zátěží. Nyní byla připravena půda pro obnovený útok Čečenců v létě 1996. Dne 6. srpna 1996 zahájili čečenské síly pod velením velitelů jako Šamil Basajev a Aslan Maschadov odvážnou ofenzívu za znovudobytí Grozného, často nazývanou operace Džihad nebo bitva o Groznyj v roce 1996. S přibližně 1500 bojovníky pronikli do města z několika směrů, obešli mnoho ruských kontrolních stanovišť a zaútočili na vojenské a administrativní objekty v Grozném. Ruské posádky, jejichž počet se odhaduje na 7 000 až 12 000 vojáků, byly zaskočeny. Čečenci obklíčili mnoho stanovišť, přerušili zásobovací trasy a vyvolali paniku mezi proruskými silami. Ruské pokusy poslat do Grozného posily nebo obrněnou techniku byly opakovaně přepadávány, přičemž kolony přicházely o tanky a obrněné transportéry. Během několika málo dnů Čečenci ovládli velké části města, nebo alespoň znemožnili volný pohyb ruským silám. Mnohé ruské jednotky byly uvězněny, demoralizovány nebo nuceny stáhnout se do obranných kapes. Mezitím civilisté v Grozném, kteří už trpěli, nyní čelili obnovenému násilí a chaosu. Dobytí Grozného čečenskými silami šokovalo Moskvu a vynutilo si politické zúčtování. Jednání byla obnovena, částečně zprostředkovaná osobnostmi jako Alexandr Lebeď,
tehdejší tajemník Rady bezpečnosti Ruska. Tato jednání vyvrcholila Kazaviotskou dohodou, která byla formálně podepsána 30. srpna 1996 mezi Lebeděm a Maschadovem. Podle této dohody měly ruské síly stáhnout z Grozného. Federální jednotky měly opustit Čečensko do 31. prosince 1996 a měly být vytvořeny společné orgány k udržení pořádku a zabránění rabování v osvobozených oblastech. Otázka konečného právního statusu Čečenska, včetně jejich nezávislosti, však byla odložena až na konec roku 2001. Tato dohoda na několik let přinesla křehký mír. Grozny byl nyní pod kontrolou Čečenců, i když byl velmi těžce poškozen. Aslan Maschadov se stal zvoleným prezidentem Čečenské republiky Ičkerie. Bylo vynaloženo úsilí na obnovu, na znovuvybudování škol, základní infrastruktury a místní správy. Příměří však nikdy neznamenalo úplnou stabilitu a bezpráví zůstávalo rozšířené. Venkov ovládali váleční vůdci, únosy, zmizení a vnitřní soupeření přetrvávaly. Rusko naopak nadále ekonomicky izolovalo Čečensko a čas od času podnikalo přeshraniční nájezdy. Federální vláda formálně neuznala čečenskou nezávislost a nebyla uznána ani na mezinárodní úrovni. A mnozí v ruském politickém a vojenském establishmentu považovali Kasaviotskou dohodu spíše za přestávku než za mír. Tyto napětí znovu propukly v roce 1999. V srpnu překročili militanti z Čečenska hranici do Dagestánu a pokusili se tam vytvořit autonomní islamistický vliv, což Rusko využilo jako casus belli. K obnovení plnohodnotných operací následovaly po těžkých leteckých úderech pozemní vpády. Koncem roku 1999 Moskva prohlásila, že čečenské úřady ztratily kontrolu nad situací a tím začala druhá čečenská válka. Mezi jejími prvními a rozhodujícími událostmi byla druhá bitva o Grozny, která probíhala od 25. prosince 1999 do 6. února 2000. Během níž ruské síly obléhaly hlavní město. Útok byl opět charakterizován ohromující palebnou silou, strategickým bombardováním a rozsáhlou destrukcí. Oběti mezi civilisty byly odhadovány různě, ale jen během tohoto obléhání bylo údajně zabito mezi 5 a 8 tisíc civilisty. Druhá bitva o Grozny nepřepsala vše, co bylo stanoveno během první války, ale posílila mnoho jejich tvrdých lekcí. Ruské síly byly tentokrát odhodlány nejen proniknout do Grozného, ale zcela zničit ohniska odporu. Tentokrát bylo méně váhání ohledně těžkého bombardování. Čečenští bojovníci, kterých bylo mnohem méně a měli omezené zdroje, přesto kladli zuřivý odpor. Město bylo opět zničeno, infrastruktura zničena, civilisté vyhnáni a rekonstrukční práce byly pozastaveny. Začátkem roku 2000 Moskva znovu získala kontrolu nad Grozným a dosadila proruskou administrativu, i když povstalecké a partizánské akce pokračovaly ještě řadu let poté. Následky tohoto cyklu zanechaly hlubokou stopu. Čečensko na krátkou dobu získalo faktickou nezávislost, ale chybělo mu uznání. Ruský stát utrpěl reputační, morální i materiální škody. Pro obyvatele Grozného a pro celé Čečensko znamenaly války opakovanou zkázu, ztráty a traumata. Protiútok v roce 1996 ukázal, že odboj je odolný a tato druhá válka ilustrovala, jak Moskva odpoví drtivou silou, jakmile se rozhodne zasáhnout. Nakonec ani jedna strana nedosáhla čistého, trvalého řešení základního konfliktu. V tom desetiletí se opakovaly pouze cykly destrukce, vyjednávání a obnovených bojů. Dnešní Čečensko představuje paradoxní obraz.
Zatímco je tento region oficiálně součástí Ruské federace, funguje s výraznou mírou autonomie pod vedením Ramzana Kadyrova. Kadyrov prohlásil, že terorismus v republice byl poražen a tvrdí, že region dosáhl stability a rozvoje. Nicméně zprávy o nedávných útocích na bezpečnostní složky naznačují, že problémy přetrvávají. Přesto existují někteří mezinárodní aktéři, například Ukrajina, kteří uznávají Čečenskou republiku Ičkerie jako dočasně okupovanou Ruskem. V roce 2022 první bitva o Groznyj hluboce ovlivnila ruskou vojenskou doktrínu. Počáteční útok odhalil významné nedostatky v taktice boje ve městě, což vedlo k přehodnocení strategií pro budoucí konflikty. Poučení z bitvy zdůrazňuje potřebu lepší koordinace, shromažďování zpravodajských informací a respektování civilní infrastruktury. Ačkoliv tyto poznatky mohly být začleněny do ruského vojenského výcviku a operačního plánování, pokud jde o současný konflikt na Ukrajině, ruské strategie boje ve městě často odrážely počáteční taktiky použité v Grozném, které se vyznačovaly rozsáhlým bombardováním následovaným útoky pěchoty, někdy označovanými jako taktika mlýnku na maso. Například v bitvě o Mariupol ruské síly použily podobné taktiky těžkého dělostřelectva a leteckých úderů, což vedlo k významným civilním obětem a rozsáhlému poškození infrastruktury. Mezinárodně se bitva o Groznyj stala varovným příběhem pro moderní armády. Rozsáhlá destrukce města a vysoký počet civilních obětí zdůrazňují složitost městského boje a obtížnost rozlišování mezi bojovníky a civilisty. Tento konflikt podnítil diskuse o etických důsledcích vojenských strategií a o důležitosti dodržování mezinárodního humanitárního práva. Vojenský analytici a historici často odkazují na tuto bitvu, aby zdůraznili nutnost přizpůsobit taktiku městskému prostředí a nepředvídatelnou povahu takových střetnutí. Bitva o Groznyj slouží jako silná připomínka ničivých následků městské války. Její odkaz nadále ovlivňuje vojenské strategie a politiky. Zdůrazňuje potřebu pečlivého plánování, respektu k civilním životům a schopnosti přizpůsobit se složitým bojovým situacím.